Vítejte na fotobance Fotky Foto. Ukážeme vám, jak velice snadno a rychle zakoupit fotografie, které právě hledáte. V následující ukázce budeme kupovat fotografie pláže. Do panelu rychlého vyhledávání zadáme slova, která naši fotografii nejlépe vystihují, tedy pláž. Z mnoha vyhledaných fotografií s tímto tématem vybereme tu, která nám nejvíce bude vyhovovat. Jednoduchým kliknutím na náhled fotografie zobrazíme její detaily a podrobné informace. Vybereme licenci a velikost, kterou potřebujeme. Nevíte-li si rady s výběrem licence, pomoc naleznete po kliknutí na typ uvedený pod rozměrem. Náš výběr vložíme do nákupního košíku. V nákupním košíku je již naše fotografie pláže uložena. Kliknutím na tlačítko Objednat přejdeme k objednávce. Na fotobance Fotky Foto není nutná žádná registrace. Vyplníme pouze své jméno, příjmení a platnou e-mailovou adresu, na kterou bude zaslán odkaz ke stažení zakoupené fotografie. Vybereme způsob platby. Na fotobance Fotky Foto je možné zaplatit bankovním převodem dle vystavené zálohové faktury, systémem PayPal nebo bezpečnou a okamžitou online platbou pomocí platební karty. My nyní budeme platit platební kartou. Nyní je třeba odsouhlasit obchodní podmínky a můžeme kliknout na červené tlačítko Pokračovat. V rekapitulaci vidíme objednanou fotografii a celkovou cenu k zaplacení. Nyní již zbývá jen zaplatit objednávku. Platba probíhá přes zabezpečenou bránu. Vyplníme informace o naší platební kartě včetně CVC kódu uvedeného na druhé straně karty a klikneme na tlačítko Zaplatit. Do 10 minut od zaplacení přijde objednaná fotografie na náš e-mail. Věříme, že budete se službami fotobanky Fotky Foto spokojeni. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz, odpovědi naleznete v našem infocentru.